mi dovolte, abych přivítal paní magistru Kateřinu Hrachovcovou, koordinátorku strategického plánu. Prosím tě, jestli by si, když tak můžeš jít na mé místo, protože tam tě všichni hodí, tady by si byla, já bych se posadil zde. A jenom v takovém jednoduchém úvodu bych řekl, že strategický plán města byl spuštěn v roce 2015, běžel v nějakém režimu. Poté se práce na tomto strategickém plánu zastavily. Zastavily se z toho důvodu, že jsme jako vedení města usilovali o získání dotace. Dotace byla obdržena, ale samozřejmě s tím, že byla získána dotace, z toho nám vyplývají jisté závazky. A jedním z těch povinností, které musíme splnit, je taktéž získat koordinátora strategického plánu. My jsme vypsali řízení na tuto pozici. Došlo, já bych to zhlavně plně přesněnou právníku, asi pět žádostí, tedy tři nabídky. A rada města měla pohovor s každým účastníkem, jeden si nedostavil město. Vystavili se všichni. A já jsem to tady nebyl v té komisi a vybrali jsme v radě paní magistru Hrachovcovou. Možná, že bych tě poprosil, jestli by se sama nějakým jednoduchým důvodem představila. A otevřeme diskuzi přímo a můžeme vlastně odpovědět na nějaké dotazy, předpokládám. Dobrý večer, jak už pan starosta řekl, moje jméno je Kateřina Hrachovcová. Zajímá mě rozvoj Lepčist, když jsem se ucházela o tohle pozici. Jsem ráda, že jsem získala, od října jsem na tom začala intenzivně pracovat. A s tím bych vám v tuhle chvíli krátce shrnula, jak postupujeme. Rada města vybrala zprostředkovatele na zadávací dokumentaci. Je to firma veřejné zakázky, která vlastně připravuje dokumentaci pro výběrové řízení dodavatele. Ta dotace má vlastně dvě části. Jedna je na urbanistickou studii a druhá část je na strategický plán. S tím, že předpokládáme, že bude jeden dodavatel, který vlastně bude zajišťovat obě dvě ty části. Během, myslím si, měsíce bychom měli vědět výsledek, to znamená vítěze tohoto výběrového řízení. V současné době připravujeme jakoby kroky postupu nebo postup toho strategického plánu. Máme na to zhruba rok, něco málo přes rok, protože ta dotace, čerpání té dotace skončí příští rok v prosinci. A to je asi tak všechno, když tak se dejte. Já s dovolením se zeptám, že zaujalo mě to, že jste už zpracovali zadání té veřejné zakázky na zpracovatele těchto dokumentů, aniž bychom zde to zadání prodiskutovali. A znamená proto, že máme jedno usnesení zastupitelstva, které říká, že v rámci strategických dokumentů se zastupitelstvo shodlo výjimečně, myslím, že jsme tenkrát hlasovali všichni pro to, že se zpracuje dopravní studie, dopravní koncepce města a studie rozvoje školských zařízení škol na území Lipčic. Tak jestli toto usnesení zastupitelstva je zohledněno v zadání té veřejné zakázky, anebo jak je to zadání sestaveno, protože jsme to zadání nikdo z nás neviděli a myslím si, že bychom asi byli rádi, abychom to zadání viděli. Je to zadávací dokumentace pro dodavatele, pro vlastně zhotovitele toho strategického plánu. Všichni víme, že tady už proběhla nějaká etapa, kde byla vytvořena, kde pracovala pracovní skupina na návrzích rozvoje nebo vlastně na strategickém plánu. To bylo pozastaveno. Nicméně všechny tyhle ty informace budou zohledněny v tom novém strategickém plánu.
chápejte to tak, že ten strategický plán by měl být jiný. Měl by být skutečně jako velmi detailně propracovaný. Zahrnuje tu urbanistickou studii, což si myslím, že je jako velmi zajímavý pohled na, na Lipčice, jako na město. Takže, abychom si rozuměli, Rada města vybrala vlastně firmu, která zajišťuje vlastně výběrové řízení. A to samotné zadání, to znamená, jak má vypadat strategický plán, co všechno tam chceme, co tam bude prostě oblast, problematika dopravy, školství, sociálních věcí. To je až další krok, na tom se musí shodnout strategická komise, která bude vytvořena vlastně v následujících týdnech. Předpokládám, že výsledkem toho výběrového řízení je zpracovatel s nějakou cenou projektu. A na základě čeho bude oceňovat projekt, když zadání je takto široké? Protože, možná jsem na vás moc tajemná, protože nechodila jste na ty zastupitelstva, kdy jsme v podstatě se bavili o strategickém plánu, tuším, že jste ani nebyla se účastná tvorby strategického plánu těch pracovních skupinách. Tak jsme tam poměrně ze široka zpočátku probírali, jak ten dokument má vypadat. Z naší strany byly poměrně vysoké nároky na to kladené a zpočátku byla ta naše snaha jako devalvována na to, že vlastně, co chceme, to takhle stačí. Kdybyste zažila pana Vuka, když tady odprezentoval svůj návrh, ten koncept strategického plánu, tak byste se možná pousmála. Toho, co teďka říkáte, že to má být úplně podrobný dokument. Takže pokud to tak bude, tak budeme zajisté rádi. Nicméně opravdu jsem zklamaná z toho, že jsme to zadání toho výběrového řízení neviděli, protože jsou to pro mě otazníky, na základě čeho bude ten zpracovatel oceňovat svoji práci, jak bude vidět, jaké odborníky má mít po ruce. Co všechno má být možné. Ale tam se předpokládá, že do toho výběrového řízení se přihlásí firma, která s tím má už nějakou zkušenost. A jsou tam dvě kritéria vlastně hodnocení. Jedno kritérium je nabídková cena, pochopitelně. Druhým kritériem je nějaká zkušenost a hodnocení profesního týmu. Takže to je pro nás určitá záruka toho, že bychom měli vysoutěžit společnost, firmu, zhotovitele, který bude jako dostatečně profesionální na to, aby zpracoval tento dokument. Co se týče samotného zadání strategického plánu, to znamená, co přesně bude obsahovat, je v celku v té, konkrétně třeba v té analytické části jasné. Tam jde jenom o to, aby my jsme si to koordinovali, abychom si opravdu jako náš pohled jako subjektivní a zainteresovaný je důležitý, takže to nemůžeme jako přenechat na někoho. Takže tam je důležitá ta zpětná vazba ať už ze zastupitelstva nebo veřejnosti. A pak nějaká návrhová část, realizační část. A na to se samozřejmě budou podílet prostě veřejnost a pracovní skupiny, které to vlastně budou tvořit. Takže to samotné zadání, jak má vypadat, je ta struktura toho strategického plánu je nicméně jako jasná, ale co přesně bude obsahovat, vás asi pravděpodobně zajímá ta návrhová a projektová část. Tak to je předmětem vlastně strategické práce, strategické komise, pracovní skupiny, zastupitelstva a to je všechno prostě proces, který poběží ten jeden rok a na kterém bychom měli všichni nějakým způsobem participovat. Já jsem začala se, ještě bych tam měla doplňující dotaz. Ten projekt původně byl navržen v délce 2 let. My jsme teďka tak trošku promarnili ten jeden rok, a takže moje otázka směřuje k tomu. Já se domnívám, že pro jedna nový strategický plán za rok, včetně těch studií, je krátká doba. Protože jenom v té analytické části, kdy jsme se scházeli tuším po měsíci skoro v začátku a brali jsme to po jednotlivých oblastech, tak jak Lipčice mají nějaké potřeby nebo nějaké deficity, tak jsme tím strávili ten rok.
Myslím, že to tak bylo. Takže rok na to, aby se někdo nový v tom zorientoval a za rok vytvořil definitivní dokument, který zase bude projednaný s veřejností, mně přijde krátká doba. Takže se ptám, jestli jste požádali o prodloužení termínu dokončení toho projektu, nebo zažádali to a zažádali jsme o výjimku. Čerpání dotace skončí, nebo ten termín vlastně, do kdy má být dotace vyčerpána, je prosinec příštího roku. Samozřejmě, že je to relativně krátká doba, proto ta organizace práce musí běžet intenzivněji, děkuji, a musí to být dobře jako připravené, a aby jsme to za těch, řekněme, 13 měsíců zvládli jako připravit. Já si nemyslím, že by to bylo nereálné, protože ten zhotovitel za vlastně tu zakázku získává relativně jako vysokou částku a měl by se snažit o to, aby skutečně jako se to zprocesovalo a bylo to hotové. Jo. Já chápu, že vaše... jaký bude výsledek, já zatím mám spoustu pochybností právě proto, že místo dvou let na to máme pouze rok. Těch podkladových materiálů, které jsme chtěli zpracovat a které zatím nejsou hotové, prostě je poměrně dost. A částka, která se má dát za to, na ten výsledný dokument, je nemalá, takže bych byla ráda, abychom to neodbyli. No, to je možná silné slovo, jo? Já, ale já to souhlasím určitě, jako to nesmíme odbít. Protože i vlastně získání té dotace sebou a nese nějakou odpovědnost. A nebylo by to dobré, kdyby jsme to promarnili. A je ta šance na to, že by ten termín byl prodloužen, když to byla o výjimce? Ano, dá se to prodloužit, jakože bychom si prodloužili čerpání, můžeme zažádat o výjimku v nějaké situaci, ale to, jestli tu výjimku získáme nebo nezískáme, to zatím jako nemůžeme přesně říct. My jsme udělali ten krok, aby jsme to vlastně posunuli, aby jsme získali těch 24 měsíců. Jestli se to nepodaří, tak prostě to budeme muset udělat v tom zkráceném čase. Nicméně ten zhotovitel musí to dílo odeslat v tomto termínu. Mě teďka v této souvislosti, pokud nevím, jestli ten projekt bude moct čerpán v těch 24 měsíců a bude čerpán třeba 15, tak jestli ta částka, která je určená v podstatě na vaší pozici, protože tuším, že byla nastavená tak jako mzdové náklady adekvátní měsíc krát 24, tak jestli budou... Ano, je to všechno vyvrácené. Takže budeme částku 20 na to, budeme čerpat. Takhle, teď teda zavrousím úplně do detailů, protože už vlastně v rámci té přípravy jsme začali uvažovat nad tím, jaké budou, jak budeme definovat problematické kruhy, jestli to konkrétně třeba přítelníky bude doprava a tak. A na těchto problematických okruzích budou pracovat pracovní skupiny. Nemělo by to být tak, jak to bylo předtím, to znamená, že jedna pracovní skupina řešila jako všechny témata. Měly by se skutečně ty pracovní skupiny vytvořit z odborníků, z lidí žijících v obci, z podnikatelů a tak prostě lidí. Měla by to být taková skladba lidí, kteří k tomu mají skutečně co říct. A vlastně oni by měli přinést vlastně nějaké návrhy a řešení vlastně během toho Mě by zajímalo, jestli do toho strategického plánu se zahrnou takové záležitosti, jako třeba je ten například kultura, který jako bude brzy. Ano, to všechno musí být součástí strategického plánu. Ano, je to, toto přímo se třeba týká té urbanistické studie, protože v rámci vlastně té dotace my získáme i takovou dobře zpracovanou urbanistickou studii, kde budeme posuzovat veškerá místa veřejné prostranství
z různých možností využití a tak dále, takže to tam určitě bude zahrnuto. I investoři, to má být takový jakoby úplně kompletní pohled na to obec, včetně toho území, ale i nějakého strategického řízení v horizontu 2, 5 a 10 let. Děkuji. Jestli teda můžu mít ještě jako pár konkrétních dotazů. Říkala jste, že má být jeden dodavatel strategického plánu urbanistické studie. Proč? Protože se ptám. Urbanistická studie pro mě zpracovatelem je architektonická kancelář. Strategický plán zpracovává nějaká jiná firma, která prostě umí dělat i sociodemografický průzkumy, umí pracovat s něčím jiným než jen s těma plochama, ale i s tou nadstavbou toho města. Já vám rozumím, ale je důležité si uvědomit, že ono je to strašně provázané. Jo. Že oni vlastně, kdyby byli dva dodavatelé, tak by museli spolu úzce spolupracovat a řešit. Protože když něco navrhnete, nevím, veřejné prostranství bude vypadat prostě nějaké náměstí, tak na tom náměstí jsou zase jako nějaké další věci, další subjekty, které mají vztah k tomu strategickému plánu. Doprava, parkování a tak dále. Takže všechny tyhle ty věci se musí zohledňovat s tím, že chápejme to tak, že ten urbanistická studie je součástí, je to jakoby podskupina toho strategického plánu. My musíme mít, abychom věděli, máme s tím územím pracovat, ale současně musíme vědět, kam chceme, aby se Lepčice posunuli. To znamená, že to musí dělat ta konkrétní firma, ta si může najmout architektonickou firmu, která zpracuje tu určitý díl, která musí odborníky naši. Já bych si myslím, že to asi bude... Já si říkám, to vyplynulo teda teď až takové zadání vyplynulo od těch veřejných zakázek, anebo to bylo ze strany města? Ne, to vyplynulo vlastně, vlastně z pozice toho zprostředkovatele. Protože ta dotace je vysoká a rada města se rozhodla, že to výběrové řízení prostě chce přenést na někoho jiného, na někoho, kdo s tím má zkušenosti, kdo bude vlastně vést tu komunikaci třeba s ministerstvem ohledně koordinace vlastně té zadávací dokumentace. Takže je to skutečně pojato tak, že by měl být jeden dodavatel, který má vlastně dvě části, ale jenom z toho důvodu, že to prostě tam silná provázanost. Vlastně já to chápu, jak by to generální dobře, to já k tomu mám jenom ještě jednu poznámku, to je nepřímo k těmto posledním slovům, ale k těm předchozím o pracovních skupinách. Samozřejmě probíráme to, takže jsme se dnes dohodli na tom, tedy že je potřeba vytvořit nějaký motivační prvek, aby se to trošku hlo, a proto vám to nyní oznamuju, že najdeme cestu. Chtěl bych, aby jsme našli cestu, jak z prostředků této dotace motivovat pracovní skupiny nějakou finanční částkou, na které bychom se domluvili. A no já vím, ale například, uvedu příklad proč. Jo. My potřebujeme v nějakém určitém termínu od této pracovní skupiny mít nějaký dokument. A tak jsem si myslel a v tomto směru jsem požádal pana Jakubce ze společnosti dotační, aby toto ještě prosondoval, jestli je to vůbec možné, já bych se toto přimlouval. Já vám neřeknu žádnou částku, ale chtěl bych nějakou motivaci tam najít. Ta dotace jako taková je hodně založená na zapojení veřejnosti. Takže my a i ten zhotovitel máme povinnost vlastně najít metody a formy, jak tu veřejnost zapojíme. Nejedná se jenom o pracovní skupiny, to jsem teď řekla jenom, abych takto zestručná. Ale ty způsoby, jak budeme čerpat informace od veřejnosti, jsou různý. A protože skutečně tu máme málo času, chceme ty okruhy, to znamená pracovní skupiny rozdělit, mít jich více. Jo.
tak jsme uvažovali nad tím, že a pro ty lidi je to jako nějaká práce navíc, že bychom je měli nějakým způsobem motivovat. Samozřejmě se nabízí to, že vlastně část těch nevyčerpaných mzdových prostředků třeba na tu pozici koordinátora by šlo převést vlastně. Ale toto jsou všechno věci, které my musíme nejdříve ověřit a zjistit. Ale přesto si myslím, protože hodnotícím kritériem v té zadávací dokumentaci je taky nabídková cena, takže my sice máme dotaci na zhruba 1,5 milionu, jo, ale předpokládáme, že třeba ta nabídka bude nižší, takže tam vznikají nějaké volné prostředky. Jo. Takže naše snaha bude tyto peníze, pokud to ta dotace umožní, použít vlastně na práci těch lidí, kteří se budou aktivně podílet na přípravě toho strategického plánu. Tak, pojďme postoupit další dotazy. Ještě bych nabral dotaz, jestli je v souladu s tou dotací, s těmi podmínkami dotace, to, že, nebo respektive, tak já se tam jenom abych se to ujasnila, to výběrové řízení od těch veřejných zakázek na zpracovatele strategického plánu, to už bylo zveřejněno. Nebylo zveřejněno. Zatím není zveřejněno, protože on je to relativně dlouhý proces, proto se nám to i natahuje. No, jenom protože jste říkala, že přibližně do měsíce budeme znát toho. Ano, teď jsme ve fázi, že jsme vlastně doplnili veškeré informace ze strany obce. Je připravená ta zadávací dokumentace, je připravená smlouva, to teda jako zajišťuje veřejné zakázky SRO. Čekáme na reakci ministerstva a v okamžiku, kdy se shodneme, tak bude vyhlášeno výběrové řízení. Vím, že tam je nějaký dva týdny na to výběrové řízení, takže počítáme ještě nějakou dobu na zpracování. Velmi hrubě odhaduji, že bychom mohli koncem listopadu, v průběhu listopadu nebo začátkem prosince, znát vítěze, udělat v prosinci takové první setkání pro veřejnost a od ledna by začaly intenzivně pracovat pracovní skupiny na jednotlivých kruzích. Čiže to, co nás teďka čeká, že my musíme sestavit, personálně sestavit ty pracovní skupiny, definovat si ty okruhy, prioritní okruhy a vědět, jako, co přesně chceme řešit, právě s ohledem na to, že na to budeme mít nějakých 10, 9, 11 měsíců na celé to zpracování. Ještě poslední věc, neodpustím si to, ale prostě to jako musím říct. Jsem velmi ráda, že jsme se konečně v tom strategickém plánu, v té přípravě strategického plánu, dostali do tohoto bodu, že už máme koordinátora. To velmi vítám. Ale zároveň mě velmi mrzí to, že došlo k takovému mrhání času a i práce, například té řídící skupiny. Například tím, že jsme se tam shodli na nějakých bodech, bylo to, dokonce jsme dosáhli i nějakého takového polotovaru zápisu. Zápis už jako dál se neproběhl, ale byly tam takové různý přísliby, například, že uvidíme změní výběrového řízení na post právě koordinátora. Předpoklad byl následující, že i ta řídící skupina uvidí i změní toho výběrového řízení na zpracovatele té dokumentace. A hlavně to poslední, ten posun toho čerpání té dotace, o který teď zažádala, předpokládám, až tady paní koordinátorka, když byla přijata. Ne. To už jste zařizovalo, ne, pane starosto? Právě. Už jste se mě ptali na no jistě, právě to se ptám. Já jsem to zařizoval. Přímo v tom březnu, kdy jsme se na to, jakoby... Já nevím, jestli to bylo v březnu, ale zařizoval jsem. Zařizoval jste to. Dobře, tak to je škoda, že jste nám nedali vědět, protože s tím jakoby vznikají takovéhle jakoby nedorozumění. Protože o tom jsme se bavili v březnu a měli jsme dál prostě pocit, že ta snaha ze strany města nebyla, že zbytečně jakoby mrháme těmi dotačními prostředky. A pokud ta snaha byla, tak beru zpět, jenom jsme o tom nevěděli. Na druhou stranu já beru vaše slova. Co můžu než je vzít, vaše slova. Ano, šlo to asi rychleji, ale nepodařilo se to rychleji. Takže na to já říkám pouze to ano, protože nemůžu vám v tom, prostě byla tam... Pokud jste o to zažádal, no, zažádal jenom jsme o tom nebyli informováni. Ano, nebyli jste informováni.
a jako víc to nemám co říct. Protože je to jasné. Já bych ještě jako doplněla, že pokud jste došli k nějakým závěrům, tak ty samozřejmě budou zohledněny, my budeme vycházet z toho studia. Já předpokládám, že podklady dostanete, to doufám, že ano, to není jako řeč. Ne, vy jste jenom zmiňovala, že máte obavu, že vlastně jste se jako řídící skupina domluvili na nějakých řešení. Ne, to byly spíš věci jako ty formální a nějaký jako časový harmonogram, ta řídící skupina neřešila konkrétní nějaký jako analytický části, to dělaly ty pracovní skupiny. A takže to víc k tomu jakoby nemám. A jenom motivační příplatek, jak jste tady zmiňovali, že o tom přemýšlíte, tak jenom k tomu bych měla poznámku, že jsem neměla pocit, že by veřejnost se o toto téma nezajímala. A že by k tomu potřebovala nějaký jakoby motivaci, nějakou finanční motivaci. Dobře. Veřejnost přítomna byla a spolupracovala. Takže tam veřejnost byla, ale nezpracovala žádný dokument takový jako specializovaný na dopravu například, a to si já představím, že bude teda jako významný dokument. V návaznosti na místní podmínky, protože určitě každý strategický plán má nějakou osnovu, která se opakuje a podle toho místa, pro které se zpracovává, se doplňují nebo rozšiřují jednotlivé kapitoly podle toho, co v které místo pálí. Takže si myslím, že není účelem toho, aby v podstatě laická veřejnost částečně vytvářela dokumenty, protože pak bychom nemuseli toho zpracovatele odpovědného, která soutěží. Nejde o to, aby ta pracovní skupina vytvářela dokumenty, ale chceme po té pracovní skupině, aby přicházela z návrhy. A vzhledem k tomu, že tam je, jako, jak jsem pořád se kolem toho točíme, je tam jich třikrát, je tam málo času. Takže berte to tak, že prostě ty lidi, vy jste se možná scházeli jednou za měsíc, ale my třeba budeme potřebovat, aby ty lidi se sešli a viděli a prodiskutovali vždycky část nějaké oblasti, třeba jednou za týden. Což jako ty lidi může nějakým způsobem zatěžovat. Jo. Takže je to forma, je to prostě návrh, který si můžeme odsouhlasit, nemusíme. Teda omlouvám se, mi napadá ještě jedna věc, když jsem si kdysi četla sebe tu žádost o dotaci, tak to bylo takovým pro mě možná zvláštní způsob, já jsem to teda pořádně nepochopila, přiznám se, možná nějaká moje nedostatečnost. Pochopila jsem, že tam máme být jako zastupitelé nějakým způsobem pro školy. Ano. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli už máme nějakou představu, jak to bude probíhat, protože každý máme zaměstnání. Ano. A pochopila jsem, že to je minimálně dvoudenní školení, jestli jsem to správně chápala. Spíš jsme plánovali, že by to bylo tak jednodenní školení. A je to školení na téma strategického řízení. Opět, zajišťuje to ten zhotovitel. Jo. Ale co bude přesně obsahem a tak, to se jako, my ještě nevíme, kdo to vyhraje a jakým způsobem se domluvíme na těch podmínkách. Ale toto je jeden z bodů vlastně té zadávací dokumentace, že provede vlastně školení zastupitelů. Že to musí proběhnout, že jsme tam zahrnuli jako cílová skupina. Ano, vlastně. Takže já bych si dovolil, teďko, jestli byste souhlasili s tím, že si jsme tuto směřovaný závěr těchto diskuzi, já bych poděkoval, budete dát teda informování a otevírám poslední bod našeho jednání a tím, že to hlasování. Myslím si, že toto usnesení, jestli si dobře ujasňuji, bude, že zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o prostředí a zdravotnickém města. Takže kdo je pro a ještě technická? Já se omlouvám, to byl strategický plán, ano. Ale tento usnesení nebo respektive ten bod je dotace a strategický plán. Já bych se ráda zeptala alespoň velmi ve zkratce, jak je na to Rada města s odsouhlasenou dotací nebo žádostí o dotaci na komunitní centrum na náměstí. Jestli se nějakým způsobem pokračovalo, jestli aby to
architektonická kancelář na tom teda nějakým způsobem pracuje, nebo ne, nebo jaké je to fáze? Tak. Byla otázka, která měla klíčový slovo dotace, takže teď neříkám architektonickou kancelář, ale dotační kancelář. Takže po našich předchozích jednáních já jsem požádal Triton SRO, naší dotační agenturu, která zajišťovala, aby na tomto pracovali a v okamžiku, kdy bude vypsaná tato dotace, aby mě předstihu informovali. Poslední zprávu jsem učinil v pátek, dneska je středa, přišla v pondělí, že v tuto chvíli, že oni nemají žádné vypsání konkrétní na tuto dotaci. Nedostal jsem o nich, že by tam byl nějaký termín. Já vím, že jak jsem se já díval, že se říká o tom, že ta dotace je takzvaně kolová, že to je, ale musí se vypsat. Jo. V tuhle chvíli Triton to má jako úkol, aby mi sdělil, abych já, nebo město tedy, aby v dostatečném předstihu, aby nebylo v časové tísni, aby mohl zpracovat tu záležitost. Protože tahle ta záležitost komunitního centra, jak jsme ji navrhovali původně, dozná určité změny a my jsme už o tom byli informováni, a to v tom, že za prvé jsme se dohodli, že ve věci komunitního centra nebudeme vyvíjet zbytečný spěch. Tím chci říct, že vyjasníme si tuhle záležitost, pokusíme se předběžně najít shodu zastupitelů před rozhodováním zastupitelstvů. A ve hře ještě technický detail, to je odkoupení dalšího domu, protože by bylo předčasné definovat tuto záležitost na dvě parcely, když máme možná rozjednanou nebo určitě rozjednanou třetí parcel, protože některé z těch problémů, jak tady byly zmiňovány ohledně původního komunitního centra, ukazovaly na omezenou kapacitu toho domu, problematiku parkování, bylo tam řada věcí. Tak jsme si říkali, že nejdříve tedy, jak si musíme tyto věci na papíře, musíme jít v koalici, v opozici, v zastupitelstvu, před zastupitelstvem projednány. Teprve potom si můžeme dovolit nějak exaktně vypsat dotaci. My jsme tak domluveni, prostě, že zatím to vypsání není na to komunitní centrum, takže pracujeme na tom a nemám v tuto chvíli žádné konkrétní datum, kdyby jsme to měli podat. Mám mailovou informaci, že se... Ty listopadový termín je pase. To ne, to jsme řekli, že... Firma Triton pracuje dál, že sleduje výběrom prací na dotační výzvy. Ale my vycházíme z toho, že ta dotační výzva, já nevím, kdy je konečná těchto dotací, ale bude ještě několik let předpokládám. A v tuto chvíli jsme, v první chvíli jsme to tlačili pod tlakem ve velmi nevýhodné časové tísně a nebylo to dobře. Takže jsme si řekli, že to je zbytečné, že jsme se byli tady určitý jaksi názory, které jsme vzali v potaz a pracujeme v klidu. V první řadě už to opakuju, omlouvám se, vyjasníme si sami, na kterých pozemcích to budeme stavět, kolik materiálu bude do zadání a pak ho můžeme teda vůbec nás. Z toho mi tedy vyplývá, že nebyla podána nějaká objednávka na dopracování. Ne, projektu. Nic nikomu nebylo zadáno, protože my ještě máme další věc, která tady padala velmi frekventovaně, a to je, kdo to má malovat. Usnesení zastupitelstva říká, že by to měla být veřejná architektonická soutěž pod záštitou komory architektů a padlo i slovo ideová studie. My jsme se od té doby potom z místo starostou, jestli se k tomu budeme Jiří vyjádřit, navštívili komoru, dali jsme jim předem zadání, o čem se budeme bavit. Celý dopoledne jsme se tam bavili o těchto niancích architektonických soutěží a to samozřejmě zhodnotíme. My jsme měli původně, když to víte, takový záměr, aby to stálo třeba do roka. Ale ukázalo se, že to je přehnaná prostě iniciativa, takže jsme přijali klidnější přístup k této věci. To znamená teda, že na to navazuje i můj dotaz vzhledem k přijatému usnesení z minulého zastupitelstva, které bylo doplněno o větu ohledně komunitního domu, že rada do příštího zastupitelstva předloží náplň komunitního domu, co se týče sociální a environmentální služby, to znamená, že jste to ani nehledali do náplň. Já vám ještě na to řeknu proč. Přijímám i to, že nech se tyhle ty záležitosti projednají v probíhajícím strategickém plánu. A pak teda
Já si myslím, že ta tendence tady byla nás v tomto usměrnit a si myslím, že jsme to více na ně přijali, tohle tu usměrňovací tendenci. Tak, další dotazy. Může. Ano, paní. Já mám takovou úplnou drobnost, ale zaujalo mě to ze zápisu z rady. Jestli bych k tomu mohla dostat nějakou bližší informaci. 4. října pod bodem 16/19 žádost o uveřejnění článku ve Lipšických novinách. Předpokládám, že Lipšické noviny řídí, co nebudu mluvit. Já jsem tady už to mám. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o dotacích strategickém plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení?